jmenuji se Kamil Beránek a jsem jednatelem společnosti Royal Seal, která je partnerem ve správě dokumentů. Na trhu jsme již od roku 1995, to znamená 19. rok. A dneska si řekneme něco o tom, že i dokument může mít životní cyklus. Dokument se musí nejprve narodit, to znamená, dokument musí vzniknout. A dokument může vzniknout dvěma způsoby. Buď se dokument vytiskne, nebo naopak se z papírové podoby zdigitalizuje. Je to vzájemně kompatibilní přechod z jedné do druhé varianty. V okamžiku, kdy se dokument narodí, buď v listinné podobě nebo v digitální podobě, tak vstoupí do života a začíná plnit svoji životní funkci, to znamená, obíhá společností, plní svoji funkci, plní to, k čemu vlastně byl stvořen. Řízen je prostřednictvím dokument, management systému nebo nějakým workflow systémem. Například, když tady na začátku se zrodí dokument, například faktura, ať již v listinné nebo v digitální podobě, a začne plnit ten svůj životní cyklus, to své životní poslání, to znamená, musí být schváleno finančním ředitelem, musí být zaúčtováno na účtárně, musí být třeba potvrzeno skladníkem ve skladě, že dodané zboží bylo zaskladněno a podobně, tak tato faktura, tento dokument ukončí to svoje poslání životní a nastává důchod dokumentu. Ten je opět podle typu dokumentu, podle jeho zrození. Listinná podoba dokumentu odchází do archivu papírových nebo listinných dokumentů. Elektronický dokument přechází do archivu digitálních dokumentů. A tady dokumenty leží po dobu, která je stanovena délkou skartační lhůty ze zákona. Až tato lhůta pomine, tak i tak, jako všechno na světě končí, skončí i život tohoto dokumentu a nastává konec dokumentu nebo smrt dokumentu, a to ve formě skartace uvedených dokumentů. Jak je patrnost tohoto obrázku, spisová služba může mít problémy v tom, že zde je dvojkolejnost. To znamená, společností prochází dokumenty ve dvojím stavu, buď jako v listinné podobě, nebo v digitální podobě. Při té dvojkolejnosti se vám může stát například to, že dostanete k jednomu projektu, k jedné věci dokumenty jak v listinné podobě, tak v digitální podobě. Například datovou schránkou vám přijde dokument v elektronické podobě, jako originál, třeba státní rozhodnutí, a k tomu dokumentace, například stavební a podobně, vám může přijít v listinné podobě. A najednou k jednomu číslu jednacímu nebo k jednomu projektu máte dokumenty, originální dokumenty v listinné i digitální podobě. A toto může přinášet problémy, protože samozřejmě hledáme buď v jednom nebo v druhém a podobně. A my, protože se na to specializujeme, vám můžeme nabídnout to, že tyto problémy vám pomůžeme vyřešit. Dám vám příklad, jak to v současné době řešíme pro jednoho z našich zákazníků. Dokumenty si vyzvedneme někde v PO Boxu, zpracujeme a nachystáme k digitalizaci. Digitální dokumenty také zpracujeme. Listinnou podobu dokumentů hned po zdigitalizování odvezeme k nám do archivu a společností prochází nadále již jen dokument v digitální podobě, což sebou nese obrovský komfort přístupu k informacím a podobně. Tento zákazník, o kterém mluvím, měl již svůj DMS systém hotový. Proto jsme se napojili na jeho systém DMS, napojili jsme se i na výstup z tohoto systému, takže když dokumenty splní to své životní poslání, odchází do archivů, papírové dokumenty již tam máme z doby, kdy se digitalizovaly, a digitální dokument přichází do archivu digitálních dokumentů, kde se o ně staráme, vyhledáváme, pečujeme o ně. V okamžiku, kdy proběhne skartační lhůta, vyřizujeme pro našeho zákazníka skartaci a dokumenty ničíme podle platné legislativy. Uvedený příklad jsem zvolil z toho důvodu, abyste věděli,
že umíme obstarat doopravdy celý životní cyklus dokumentů a že jsme opravdu partnerem ve správě dokumentů. Ale, jak ten příklad uváděl, třeba tuto oblast měl zákazník hotovou, to znamená, jsme schopni dodat zákazníkovi pouze jednotlivé body podle jeho potřeb. Jestli si myslíte, že ve svých dokumentech, v tom životním cyklu, máte ještě někde nějaké místo, které by stálo za to dořešit, doladit, zefektivnit, tak vám nabízíme naši pomoc a 19leté zkušenosti.